Ahoj děti, podíváme se na stranu 42. Budeme pokračovat v dělení se zbytkem a kterého čísla to se dozvíme na úvodním žlutém rámečku. Dělit číslem 7 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 7 a to je 07. 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Fajn, a můžeme se pustit do prvního cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdeme počítat. První příklad, já si ještě otevřu tu pomocnou číselnou 8 a jdeme na to 31 děleno 7. Najdu si na číselné ose 31 děleno 7. Hledám nejbližší nižší násobek čísla 7, 28. Vydělím 7 rovná se, kdo mi napoví, ano správně, 4. A teďka ještě zbytek 3, to je ten rozdíl mezi číslem 31 a 28. Tak, tady si to vygumuju, posuneme na další příklad. 60 děleno 7. Tak 60, to je tady. Děleno 7, hledám nejbližší nižší ná, násobek čísla 7, 56. Dělím 7, rovná se 8 zbytek. 4 tak dál, já si myslím, že už to pomaličku začínáte chápat, ale ještě. 10 děleno 7, 10 děleno 7, nejbližší nižší je 7, 7 sedm děleno 7 je se 1, zbytek, to musí být rychle 3. Tak a ještě jeden příklad tímto způsobem, 40, 40 děleno 7, nejbližší nižší násobek čísla 7, 35, vydělíme 7, rovná se 5, no a zbytek, ano, 5. 40 minus 35, anebo si můžeme říct 35, a kolik chybí ještě do 40. Tak, rozumíme? Tak to jsem rád a teďka přejdeme na druhý sloupeček, kde se obejdeme bez pomoci číselné osy. Takže musíme hledat v hlavě ty nejbližší nižší násobky čísla 7. 65 děleno 7. Nejbližší nižší násobek. Už to slyším. 63 děleno 7 rovná se 9, zbytek 2. 19 děleno 7. Nejbližší nižší násobek je 14 děleno 7, 2. A do 19 chybí ještě 5. Zbytek 5. 23 děleno 7, nejbližší nižší násobek. 21 děleno 7, 3 a ještě zbytek 2. 45 děleno 7, jo, už jsem selek, že si nespomenu. 42 děleno 7, 6 a zbytek 3. Tak, a teď vy. 55 děleno 7. Nejdřív si řekněte nejbližší nižší násobek. Máme. Vidělte. Rovná se. 7, protože to bylo 49 a zbytek 6. A jedeme dál. 43 děleno 7. Nejbližší nižší násobek. Čísla 7. Aha, vidělte. 6, bylo to 42, a ještě zbytek 1. 25 děleno 7. Nejbližší násobek. Uhum, už je vydělený, rovná se. Tak, a zbytek 4, to byl 21. Ten nejbližší nižší násobek čísla 7 a 63 děleno 7 rovná se. Aha, to je přímo násobek, takže 9 zbytek 0. No a když bychom to psali, tak to píšeme bez zbytku. Podíváme se na řešení. Nikde žádná chyba, tak já si myslím, že jsme se věnovali dělení se zbytkem 7 v tomto cvičení docela poctivě, takže byste to měli pochopit.